Chceš koupit nebo prodat coiny FIA FC25, tak navštiv stránku fifacoin.com a použij kód CASTER pro 5% slevu. Nakupuj na vlastní riziko. No tak zdravím, já si tam budeme vydávat. No a dneska jdeme na další sestřih plus hodiny z víkendové ligy na mainu. Momentálně zbývá 20 hodin a 53 minut do konce. No a my jdeme uplatnit vstup do finále a jdeme si ukázat a představit týmeček na tuhle tu víkendovku. Jak můžete vidět, tak nově máme Turama, Lautara Martinez, který padl na obchod, tady Nico Williams, tady nebyl. No a Mohameda Salaha, jinak jsme podle mě bez změn. Víkendovku očekávám Pain, za 11 minut budu rád, hele, předem říkám, nebudu se trápit, dneska prostě bude to naprosto v čilečku poklidný. Budu prohrávat, bude mi to jedno, vypnu to. Víkendovka, pokud nedáš 15-0, absolutně nezájem. Já jsem těch 10-11 by to chtělo, OK? Každopádně hoďte like, odběr zvoneček, protože každý vychází mi videa, doražte na streameček, semka na YouTube, čeho streamujeme kolem 12. hodiny, takže pokud si ve škole, tak se omlouvám, pokud ne, třeba zrovna marodíš, nebo prostě si dáváš odpočinek ve škole, máš zrovna pauzičku na oběd, tak doráž. Já tě tady velice rád uvidím. Teď už ale jdeme na sestřih, tak si ho pořádně užij. První zápas o Black Marquinhos, Ridy Militao, Five at Back, šeli na hostování, má znak Sparty. Aha, takže to asi bude nějaký ček. Když my vlastně teďka první zápas máme Five at Back, že? Ale ne, to je nechuť, to je nechuť, ale dobrý, Turam 1-0. Nice, Salah. To je 3-0 Turam, chlape, GG, ACS Albrechtice, nebudu lhát, nebyl super špatný, ale 5 at the back tě zabijí, chlape. Alisson, Saliba, Van Dijk, Mendy, Turam, Smolar, Rodrigo, Chouameni, Nico Williams, vyřadil v první kvaldě. No pane, já teču, Chouameni 0-1, super začátek. Turam 1-1, mašina Turam. No, gol Mo Salah. 3000 bodů navíc. Mo Salah! 3-1, dobrý. Turam! Prošel celý hřiště 4-1, tady je hotovo. Donnarumma, Van de Ven, Ake, Rashford, Rodri, Isaac, jako basic Premier League, ale nenechme se zmást, jakoby klání zdáme. Teda, zdání klame. Mo Salah! 1-0, nádhera. Ano, lauty. To je Lauty, 3-0. Ter Stegen, Varane, Tomori, Balde, Garcia, Williams, Van Persie, Van Nistelrooy, no tak to bude něco, Nico Williams, ty vole, zajímavý, no. No. Turam, gol. Pustil jsem to hned, jak jsem se probudil. Gol, ridi. Ale, prodej století, 2-1. Ty vole, 2-2. Já teču 3-2, kámo. Yes, 3-3. Os. Sí. 4-3 Turam. Ter Stegen, Alaba, Van de Ven. Solidní týmeček. Hostovačka jsou na Bellingham na poslední zápas. OK, asi týpkovi jde vohodně. Jaj, sorry bráško, to bylo hnusný, já jsem to udělal na risk, vyšlo to no, Lautaro 1-0, trošičku hra pomohla. Nice, Lautaro 2-0. To Griezmann zpomal bráško, jaký rychlý, 2-1. A to na červenou, nevadí, 3-1, vyšlo to. Glitch, nastavení prostě. Nice, golazo. Nico Williams. Ty vole, mezi nohama, ne, nebo vedle nohy mu to prošlo. Gol, bereme. Belly goal. Nice, Lautaro 8-4. Maňa, Akanji, Gomez, Di Marco, Keane, Martinez, OK, dokučko. Jsem tam celou dobu mluvoval, mě to bude jasný, že tam půjde. Turam, 1-1. Lautaro, 2-1.
Nice, Nico Williams, 3-1. Mozadak, 4-1. Nico Williams, 5-1. Jaj, Durham 6-1. Dobrý, 7-1, teď nám tam padne, že jo, když nepotřebujeme. Maňan, Saliba, Van Dijk, Gomez, Hamšík, Rice, Ovajran, Bape. Ajajajaj, Maňanovi to vypadl, Marcus Thuram. Ty vole, Lauty, nádhera. Ty vole, Valverde, jak to projde, vole. Thuram, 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 Thuram. Let's go. 3-2. Nádhera, nádhera, Thuram, 4-2. Krása, 5-2. Courtois, King, Van Dijk, Dalot, Patrisson, Griezmann, Hazard, Nico Williams, pěkný. Tyjo, dávám na 7-2 a nic. Ne, udělal jsem si 4 toasty. Dudek, Riddy, Son i nějaký Beasley, Rafinha jako basic tým, ale ty bolej nejvíc. Jo. Jo, dávám gol. Jo, no. Bellingham. Tam. Courtois, Saliba. Nepříjemný tým, nepříjemný tým, basic Arnach, ale nepříjemná. 1-0. Jo, 1-1 kick-off. Já teču 2-1. No, 4-1 prohrávám. To je gol, Mo Salah. Ty vole, 4-3, peca, 4-3. Sommer, Marquez, Riddy, Thuram, Thuram, Patry, Belly, Griezmann, Putinas, dobrý tým. Ty vole, co jsem to nedal. A to je gól, Bellingham. Nico Williams. Ale já dávám na 3-0. Ach jo, 3-1. Nice, Thuram. Vole, to je hra, že fakt, vole. Maňan, Pfeife, De Beek, Thuram, Neymar, Národu, Rodrigo a Thuram. No tak pojďme ten poslední ven. Nice, Thuram, nice. Ach jo. Nico Williams, let's go. Nádhera, Sonny Ball. Nice, Son, 4-1. Nice, Salah.
OK, back to back, rank 3 na mainu, no, dobrý, dá se to, chlapi. Ohebnost teda quicksilujeme, no a jdeme klasicky na peky. Coiny už jsme dostali, ne, jako minulý týden jsme nedostali, no a co tady máme teda za balíčky, 282 plus, OK. No, tak jdeme asi prvně na Team of the Week peky. Pojďme na to, první Team of the Week pack, není to Lukaku, ale je tady někdo nevolkautácký, takže nás to absolutně nezajímá a jen to jakoby stakneme hezky pěkně do týmu, Vuškoviče hodíme nahoru, počkáme si, až informečky půjdou nahoru. Druhý Team of the Week pack, bude to Lukaku, je, ne, já nemám ani Lukaka, já totiž nemám ani jeden walkout, tady to je, ale ten, to je jasnečka Kovačič 85, dobrý, dá se to, něco málo jsme tady vydělali. 20x82 plus neobchodovatelný balíček a tady walkout je, bude to double walkout nebo ne, to je Bruno nebo Bernardo, nevím. Ale není to double, pánové, je to Bruno a není to double walkout. Aj, neobchodovatelný Brunito 87, ale jinak teda žádná sláva, Depol, není tam třeba Mendy, není, je tady opět Upamecano, jinak teda fakt žádná sláva. 10x83 plus obchodovatelný, poslední obchodovatelný balíček a je tady walkout. Nice, golman z Argentiny, to je Martinez, Emiliano Martinez a double tady taky není. Dobroš, Emiliano Martinez, bude tam nějaký banger, je tady Robertson 85 a jinak nic, jinak žádná sláva, takže 8-4 šoupneme nahoru. No a tady ten zbytek quicksilujeme. 2x87 plus neobchodovatelný, dámy a pánové, tady je double garantovaný, to je nějaká žena, to je Hegerberg, jo, asi jo, to je Hegerbergová a nám to jako druhý hráč ukáže ten nižší rating, že, no tak ko nám to dá. Ilkay a Hegerberg, no dobrý, ale 8-9, nejsou to 2-8-7, takže dobrý. Ale teď poslední balíček. Balíček s základním hrdinou lomeno hrdinkou, držte palce, před týdnem padl Riken, tak snad tentokrát uvidím aspoň walkout. Máme tady walkout, je to tam, je to stoper z Argentiny, no tak to je finito, to je hotovo, to je Javier Mascherano, je tomu tak, že jo, skipneme to, podíváme se, jako na SDZ by to tak hrozný nebylo, ale na toho stopera takhle maličkej, to bohužel jako není ono, to není moc použitelný, ukáž, schválně stojí něco, jako on stojí kolem 100k, ale za mě teda Big L, co na to říkáte vy. Každopádně mi do komentářů napište, co jste dostali vy z Hero Packu, napište mi, jak se dopadlo víkendové lize, no a my se vidíme opět zítra u dalšího videa. RTGčko na mě teďkon čeká celý, prostě RTGčko je s Kvaldou, jdu teďkon odehrát, je momentálně 14:15 pondělí ráno už a na mě čeká Kvalda i celá víkendovka na RTG, takže to bude totální pain, ale tak co se dá dělat, musíme to odehrát na závěr, náhled nějak, za který nic nepadlo, a to už teda pro mě všechno. Druhá strana streameček, streamujeme kolem 12 hodin na YouTube. No a samozřejmě mrkněte do popisku, kde odkaz na můj Instagram, moje Hero, kde můžete podpořit se na jednoho kebabu na měsíc. Určitě zajímavý content, takže budu se rád, že tam podpoříš. A teď už je to vážně všechno. Mějte se a čau.